Radarová instalace. Mhm. Jo, musíme zničit takový radar. A potom se musíme dostat do dalšího místa. Tak jdeme na to. Do dalšího místa. OK, teď se trošku buglo. Tak. Shit. Teď to je fakt jakože... Spíš na dálku. Jo. Tohle fakt, tohle jako by začíná být fakt... tohle je docela těžké. Těžká část, musím říct. Podle toho, co jsem aspoň předtím hrál. Takže se trošku musím odmlčovat a soustředit se. OK. Do hajzlu. Hej, ale... Teď mu dávám flex jak blázen. Tady to jde obejít, jo, jde. Oh shit. Nejde na to vylézt? Nejde. OK, nice. Otevřít. Díky. Nemocnice tady hezky. F5. Dám pokročem. Asi jdeme co největší progres. Oh shit, jo. To si taky pamatuju. To je docela cool pasáž. Tamhle za náma nabíhá úplně halda těch guardů. A tady je kulomet, se kterým můžeme sejmout, ale jako teďka na mě nějak nenabíhají. Já jsem to asi posral, že jsme nezačal střílet. Tak nic, tak hezky po jednom. A... Oh shit, anebo možná ne. Já zkusím spíš tohle. Tady to je clean. Clear. Oh shit, co? Tam jenom mě střílel. Jsem trošku zmatený, ještě jsou někde. Oh shit. Oh, do hajzlu. Ty vole, to byl jumpscare, to byl jumpscare jak demant. To nechápu, že jsem teď přešel. No oni prostě rushujou. Zmrdí. Aj hele, dostali jak sip. Dobře, hezké F5. Jdeme dál. To jsme vyklírovali fakt hezky teď. Aha, on chtěl hodit granát. Těla jsou fakt nebezpeční tady tihleti s těma puškama. Ty pušky mají extrémní damage. Oh, ty píčo. Tak raketu mi takhle hodit. Sakra. OK, ten skapal, tam to je clear. Jo, raketa je crazy. A crazy věc. Tak jo. Dobrý. Aha, tohle je nemocnice, actually. Oh, nice. Je to spoustu healthů. F5. Ne. Oh shit, to jsem musel vykopnout. Je to čistá? Takový checkpoint. Jo, clear. Tak checkpoint clear. Jdeme dál. What's up here? Vlastně mě to moc nezajímá. Oh. Ty vole. Dobře. Hezky. Kasárna. Wow. Nice. Tak. Hezky probrané. A myslel jsem si, že to je nějaký secret nebo něco, jenom life. A teď jsme fakt vedeme dobře, takže bych šel dál. Dám to stihne co nejvíc. Wow, těla jsou mnohem víc ostrý, mám pocit.
Že mají úplně myšku. Tak, výkop, otevřít. Au. To já nevím, jestli tohle nevede zpátky, akorát srát na to, jdu tady. Jak kdyby tady byl aspoň kompas, jako třeba ve starém Call of Duty, tak by to bylo trošku přehlednější a trošku líp by se... What? Wow, tak to se mi nikdy nestalo, že bych našel. A tady úplně, tady jsou úplně náboje a všechno a úplně... a bazučka. Co? To se jsme pojebal. Hej, tak to bylo teďkom close combat. On šel normálně za mnou až tou... tak teďko normálně jumpscare NPCčko, no ale teď mě to úplně rozhodilo, protože to se mi ještě nestalo, že bych našel tady nějaký room. Tak to je mega nice shoutout. Teda highlight. A shoutout tež. A jde to otevřít? Nice. Oh my god, to je úplně, že všechno. Dynamitky, hezky toto. No tak easy. Let's go. Ty vole, ale... Kurva. Ne. Ne! Do piče. Wow, ok. Tahle mě nenechá nadechnout, prostě já chci něco říct. A vždycky mi tady něco prostě vskočí do řeči, takzvaně v té hře. Takzvaná skok. Skoč do... Jebat? Hej, tohle jsem říkal, jak jsem hrál předtím tu epizodku. Když jsem tohle našel, tak jsem říkal, že tohle je strašně odměňující vidět, jako... Úplně jsem viděl, jak se z toho šmoukuje a úplně jsem měl dostal chuť k jídlu z toho tež. Úplně wow, díky, taková pauzička, hezky F5. Otevřít. Jo, no a my tady musíme vlastně najít takový radar a rozbít ho, hele. Jo, to jsem našel i předtím. A to moc nevím k čemu teda je ten treasure, to je prostě jenom jako... Aura farm. Tady? Aha. Jo, a tenhle ten radar musím zničit, to je vlastně... MVX MK1 radar, který slouží pro tuhle básku jako... prostě jako... A já vlastně chci... tady použít ten dynamit, to je úplně ideální místo, kde to použít. A musím od toho odejít, protože teďkom budete mít střih toho, co se... Wow, ty vole. Musím se trošku popojit zpátky, protože tam teďkom bude střih toho, co se stalo, když jsem tam přišel poprvé. To je ten radar, co máme zničit. Do piči. A ten pokus nedopad takzvaně. Tam vlastně jsem chcípnul as fuck. Tady si vezmu tohle. Otevřít prosím. Telefon, nic. Zvoníme. Jdeme dál dveře, zvláštní dveře, velmi zvláštní. Jsou na ně, je to takové... ok, takže jakoby raketa and Nazi Rockets Factory. All radar watch commanders and exhaustive study undertaken by the Minister of Safety and Ideology. Ok. Dolů. Otočit. Ne. Dobře, tohle se asi dalo trošku líp pořešit, no a tady vlastně jsme vlastně u konce skoro. Tady to totiž jde nějak ven. Aha, počkej, to bylo celou dobu tady? My jsme jenom museli najít ten exit. Aha. Locate. Jasně, že tady v celé tohle básce prostě... Takže tohle bylo fakt ta hra chtěla, abychom to celé prošli prostě a našli to. Protože pak jsem našel, že to je tady, ale teda trvalo mi to třeba... 5 minut. A tady tohle teda
Ale nevím, jestli je actually to. Jo, tady se nějak rozbije. A nevím, jestli tady jsme nemohli předtím jít, ale tady je vlastně konec. A máme všechno! Jo, tak to byl legendární run. Tak to jsme zažili teď spolu po legendární run, hej. Takže tohle je mega moc nahlas, tak sorry. Jinak fakt doufám, že tady, jak mluvím, že to je dobrý volum. Že prostě když mluvím, takže mě jde slyšet, i když prostě někdo jí bramburky, protože jsem se dělal na nějaké své ty díly a jel jsem od toho a byl jsem like, kurva, nejde mě slyšet. Tady doufám, že mě bude slyšet. Ale řekl bych, že bych to tady actually ukončil. Myslím si, že jsme udělali fakt super progres. A na tenhle ten další part se podíváme spolu příště, ale bude zajímavý, takže těšte se. Tak jo, čego.